hlavičkou DD Dračice a v tomto DDM začali pracovat v roce 1999. Za roce se zúčastnili mnoha soutěží a festivalů nejen v České republice, ale i v zahraničí. V současné době patří majitelky v domácí i světové špičce. Jak letos si přivezli tituly mistryň a vícemistryň České republiky, pardon, stalo se mi to říct Československo. Tohle jsem podle mě doby viděl sexíka, vole. Tak po dvou letech, vole, přijde. Československého kupova, takže řekl bych skoro československé tituly mistryň a druhých vícemistryň světa, které se konalo v chorvatské Poreči. Jestli jsem to neříkal úplně přesně, tak se omlouvám. Každopádně to vůbec nic není na tom, že manželky jsou naprosto skvělé a teďka vám ukáží jejich umění, takže teď už je to děvčata vaše. No.